Já zahájím diskusi a z pozice moderátora se zeptám. Možná těch otázek bude víc a ještě jsem si to úplně nesformuloval, ale tenhle příběh vypadá hrozně jako plausibilně. Jo. Ale jak moc je jakoby obecný? Ty jsi to na začátku trošku jakoby traktovala, že to je taková věc prostě stabilní ekosystém disturbance a nějakou dobu po disturbanci se tohle děje. Jo? Ale každý jako stabilní ekosystém má v sobě nějaký disturbance, buď malý nebo velký. Tak malý jsou ty, že padne jeden strom, velký jsou, že prostě schoří les nebo prostě padne větší kus lesa a takhle. Jo. Tak jako tohle a některé ty disturbance asi nemají tu, jako třeba požár přece dělá úplně jiný věc. No, že? Jasně, no. Jo, tak jak je to jako obecný tenhle ten příběh, který znáte ze, jako ze Šumavy? Já si myslím, že jako je na úrovni teorie je to obecné, jako je to prokázané na úrovni laboratorních pokusů, mezokosmových pokusů nebo skleníkových pokusů, jednoznačně, ale na toho, na úrovni ekosystému, jako těch dat je poměrně málo. Já bych řekla, že tohle ty data, kterými se nám se podařilo shromáždit, jsou jedny z prvních dat, které v podstatě ukazují, že to, co ta teorie, která funguje na úrovni těch experimentů, že je v podstatě přenositelná a vlastně použitelná i na úrovni toho celého ekosystému. Ale samozřejmě to je zjednodušení. Já tady beru celý ekosystém. Ty jsi zmínil, když spadne jeden strom, tak se to disturbuje jako v oblasti toho jednoho stromu. A já si myslím, že v té oblasti toho jednoho stromu tam tenhle ten proces probíhá, ale my ho nenaměříme na úrovni ekosystému. Jasně, to, a my to nenaměříme odtokem živin tak prostě z půdy, protože jako to je příliš malý vlastně část plochy toho celého ekosystému. Jako tohleto, jako řekla bych, že cena tohohle výzkumu je, že je dlouhodobý a že my máme k tomu ještě i data povodňová. My víme, kolik se živin vyplavuje, kdy si ty živiny vyplavují. My k tomu máme i rozvoj vegetace, takže to, co jsem vám ukazovala, že vlastně, že se začne rozvíjet vegetace, když jsou tam dostupné živiny, tak my to máme v podstatě doloženo, že se tam ta vegetace v té době už začne rozvíjet. Takže v podstatě jsou to jedny z prvních dat, ale jak obecně to funguje, jako jak je to časově, tady jsme to omezili, v podstatě 1 až 2 roky se nic neděje, potom vlastně 5-6 let se něco děje. Je to, spadá to v podstatě, nebo je to v souladu s daty, která jsou dostupná o vyplavování živin z disturbovaných lesních ekosystémů. V těch biogeochemických datech tam je to známý, že to vyplavování živin je pouze dočasné a že se v podstatě po určité době zastaví, ale nikde nebylo definovaný takhle v podstatě svým způsobem v uvozovkách exaktně nebo na úrovni mikrobiální aktivity, že to je způsobený tím, že mikroorganismy jsou něčím limitovaný. Ještě jenom k těm požárům. Když je tam požár, tak přece ta biomasa tam vesměs není k těm mikroorganismům dostupná. Tam to bude vypadat jinak. Podle mě tam dojde i hned k vyplavu. Jako, takhle, po tom požáru, jako závisí na tom, jestli to je rychlej požár, který prolítne a v podstatě zase uteče, nebo to je požár, kde to všechno prohořívá dlouhodobě. A když to hoří, tak co se stane? Uhlík uteče jako CO2, dusík uteče v podstatě do atmosféry ve formou oxidu dusíku většinou, no a fosfor tam zůstane jako fosforečnany. Takže když teď budu spekulovat, tak po tom požáru se dostane do ekosystému hodně fosforu, ale bude tam chybět uhlík a bude tam chybět dusík. Takže ale tím, že tam nebude dusík, tak se nebude moc tak vyplavovat. Závisí na tom zase taky, jak ten požár byl
intenzivní, kolik organických hmoty v té organické vrstě zůstane. Třeba ty australský požáry, co jsme zažili, tak ten požár je rychlej. To prostě přelítne přes tu buš a v podstatě ta organická hmota tam zůstane. A tam schoří listy, trochu ohoří kůra a požár je pryč. To znám z Afriky to samý. Úplně. No a když to vezmeš zase požáry na Sibiři, kde je velká vrstva rašeliny, tak tedy schoří stromy, na povrchu už nic nevidíme, ale prohořívá pořád ještě léta, v některých místech léta se prohořívá ta rašelina. Takže v těchto typech požáru zřejmě ta organika schoří taky. A tím pádem v té vrstvě v teplém se zničí většina mikroorganismů, takže jako tam to bude rozdílný. Tady to je v podstatě zůstane ta organika, tady je důležitý v podstatě to, aby se do toho lesa nevlítlo a v podstatě neudělala se holina. Tak. Já bych se chtěl zeptat, jaký máte názor, k čemu došlo při káté události, když tady dopadl teda ten meteor, pravděpodobně, tak z vašeho pohledu, jaký na to máte názor, co se tedy událo? Jaký to mělo vliv tedy na ty cykly uhlíku, dusíku, fosforu? No, v podstatě meteor, jako když si to představím, že meteor spadl, prostě začaly požáry, uvolňovalo se strašně prachu do atmosféry, tak v podstatě jako se snížila intenzita slunečního záření a tím pádem v podstatě nemohla probíhat fotosyntéza, tak nebyla dostatečná produkce rostlinné biomasy a tím pádem konzumenti neměli moc co žrát, tak jako to, pokud to byl velký meteorit a pokud to zasáhlo větší část země, tak to vyvedlo k extinkci rostlin i živočichů a potom postupně se to muselo vracet nazpátek. V podstatě samozřejmě jako ten rozvoj pokračuje, takže prach se postupně usadil, jako začalo pronikat sluneční záření, nezničily se veškeré semenné banky, začala se rozvíjet vegetace, tím pádem se dostával zase kyslík do atmosféry a odčerpával se oxid uhličitý z atmosféry. Jako představuju si, že v půdě nebo v tom substrátu byly živiny, takže ta vegetace se mohla rozvíjet. Těžko říct, jak to bylo s vodou. Jako možná, někde byly místa, která určitě byla vysušená, ale byla místa, kde bylo dostatek vody, tak tam se ta vegetace mohla rozvíjet rychleji. No a z vegetací se samozřejmě postupně rozvíjely malé formy života a pak vlastně se to začalo vracet během století, tisíciletí zase nazpátek. A jako určitě si myslím, nebo těžko říct, jako, jak se potom změnilo klima a jaký typ vlastně ekosystému a oživení se rozvíjel. A myslím si, že to nebylo stejné jako před pádem meteoritu. Závisí na tom, jak je to rozsáhlý. Jo, tak já bych se vrátil zpátky na Šumavu. Vy jste krásně ukazoval, že to jsou vlastně extrém lokality pro naše podmínky jako extrémně sezónní. A jak moc jsou tímhletím ty půdní společenstva ovlivněný a tím pádem vlastně, vy jste tam ukazoval ty grafy, ale já jsem to nestačil zaznamenat, jak ta sezonalita je tam teda významná. No takhle ty mikroorganismy jsou tomu přizpůsobení, ta sezonalita je tam, samozřejmě tam je, ale není, jako nezdá se mi, že by byla o moc větší, než je třeba v agroekosystémech nebo v jiných ekosystémech, které jsme sledovali, protože ty společenstva jsou na to adaptovány. To je oblast horských smršin, kde se to dlouhodobě rozvíjelo a ta půda má samozřejmě taky dlouhodobou paměť, tak ta sezonalita
je tam velice podobná a navíc oni, když jsou tam špatné podmínky, tak tam v historii vždycky byla dlouhodobě sněhová pokrývka a pod tím sněhem ta teplota půdy není moc nízká, tam se pohybuje kolem nuly a v podstatě ty mikroorganismy samozřejmě ten růst zpomalí, ale oni jsou tam aktivní. To je taky jeden z důvodů, proč po roztátí sněhu do vodních toků a do jezer chrstne velké množství nitrátů. Protože pod tím sněhem probíhá nitrifikace zase na tom principu, co jsem říkala, že heterotrofové se rozvíjejí pomaleji, nitrifikátoři mají niku, mají tam potravu, nepotřebují moc organického uhlíku, protože žijou z CO2, ten tam mají taky, protože je to pod sněhem. A vznikají nitráty, které zůstávají v půdě, protože ta půda není proplavovaná, protože tam leží sněhová pokrývka. Ta půda se proplaví až v okamžiku, kdy začne tání jarní a začne se ten půdní profil promejvat a ten vymeje veškerý nitráty, které se během zimy schromáždily. My jsme ty měření tady provádíme celoročně a tedy teď už jsem překvapená nebyla, ale když jsem byla ještě jako odborný asistent nebo doktorant, nebo tenkrát jsem byla aspirant tedy. Tak já jsem byla, to byla doba, kdy se říkalo v zimě v podstatě vůbec neprobíhá biologická aktivita půdy a když jsem tedy šla v zimě do terénu a měřila jsem aktivitu půdy, tak ty mikroorganismy prostě jsou aktivní pořád. Ty mikroorganismy přežívají i v permafrostu. A jsou tam mírně aktivní, takže v podstatě, takže to je fluktuace, jako mikroorganismy jsou adaptovány na to prostředí, takže v podstatě, ale co je důležitý, ty půdy jsou tam jako citlivý na porušení, protože mikroorganismy jsou sice aktivní, ale při těch nižších teplotách nedokážou rozkládat komplexní organiku a tím pádem nemůže se tvořit kvalitní sorpční půdní komplex a ta vrstva půdy se tvoří pomalu a ty půdy, ta organická vrstva půdy, která je tam nejdůležitější, tak je poměrně malá. Takže když bych se vrátila k tomu, co s tím dělat v těch horských oblastech, tak nejhorší je, když se to pokácí a ty stromy se stahujou, protože s tím se poruší ta svrchní vrstvička a tím pádem tam v podstatě ten efekt té disturbance je velký a ta obnova je strašně pomalá. Jako když byste to chtěli vidět, tak to doporučuju na Plešné jezero, když se jde v podstatě od Tří stoličníku směrem do Nový Pece, tak tam ta cesta jde po hranicích a popraví nad Plešným jezerem. Po pravý ruce tam máte rakouský plochy, které byly vykáceny holosečným způsobem a po levý straně jsou ty naše smrčiny, tam máme taky pokusné plochy a tam to bylo nechané. Na naší straně se ten porost obnovuje, tam už je nádherný mladý porost a ty rakušáci to neustále dosazujou a pořád to je téměř holá mítina. A je to daný tím, že se narušila ta půdní vrstva. Ok, ještě jako samozřejmě, že jako ty mikroorganismy přežívají jako mnohem extrémnější podmínka a mně šlo spíš o tu produkci biomasy. A vlastně bych očekával, že v těchto podmínkách to okno, kdy je ta jako vysoká abundance po té disturbanci, tak který jste říkal, pět, šest let. Že bude, dejme tomu, v Mediteránu tím pádem jako výrazně kratší, ne? Je kratší, protože v těch, jako to, co jsme viděli čísla, jako v těch úživnějších lesích, ale to není v Čechách, to je většinou z ciziny, tak tam to bývá 8-9 let. Ta perioda. Delší naopak je. No, delší je. Nepočkejte, já teď blbnu. Já jsem myslela, ne, ta C limitace v těch úrodnějších, jako těžko říct, ale protože takhle vyhodnocený, jak my jsme to vyhodnotili, tak já jsem neviděla data.
No, to, k tomu na to navazuje teda moje ta otázka, ale zase se trošku vracím, že jo. Že v Mediteránu je často ta požárová dynamika, že jo. No. Takže, no, jako tyhle disturbance toho typu, že prostě ten les jakoby padne a organika tam zůstane, padne, protože je kůrovec nebo padne něco, tak jako nejsou zas tak úplně jako všude, jo? Ne, to je střední Evropa, no, a no, Arktida. No, ale nebo já jsem, a na co jsem se chtěl zeptat, jak je to v těch tropických lesích, jo? Protože dobře, v některých tropických lesích prostě funguje opravdu ten maličký cyklus, padne jeden strom a okamžitě se to všechno, no, zrecykluje a nic. Ale jsou tropické lesy, které třeba jako jsou, padají opravdu celý kvůli nějakým jakoby hurikánům a nějakým takovým, jo, prostě třeba ve Střední Americe a tak. Tak tam bych čekal, že něco takovéhohle bude, jo, protože opravdu tam padne celý les a organika tam leží. Ale přitom ty tropické lesy jsou zase jiný tím, jak mají ty chudý půdy, že jo, hrozně. No. Takže jak to tam jako je? To se dobře ptáš, já nevím. Ale tak bych si typovala o tom, co vím, protože v rozkladu v tropických lesích, tak jako půdy jsou chudý. Tam je většinou limitace fosforem, no, protože tam může probíhat fixace dusíku. No. A ta tam probíhá dost intenzivně, no, a probíhá tam hodně rychlej rozklad organiky. Proto ty půdy jsou tak chudý. Takže bych řekla, že ta perioda, kdy po tom, co padne strom a je dostatek, relativní dostatek živin, bude hodně krátká. A potom nastane to období limitace uhlíkem, plus se tam zřejmě jako přidá limitace fosforem hodně rychle. A taky tam bude ta fáze teda vyplavování ještě k tomu. No. Takže jakoby to by znamenalo, že v těchto lesích, takových těch jako polosezónních, nebo co mají tyhle disturbance, tak opravdu to bude s těma živinama ještě horší, protože prostě ty půdy jsou chudý a už tak. Ale pokud tam přesto budou tyhle ty cykly jako nárůstu té mikrobiální biomasy, že jo, tak by to na, jakoby byly ještě víc ochuzovaný. Že jo? No, já si nemyslím, protože ze začátku tam naroste ta mikrobní biomasa, nacpe do sebe ty živiny a ty v půdě zůstanou. No, ale pak a pak odumře ta biomasa a nastane to období vyplavování a tam závisí na tom, no, jak rychle se bude vyvíjet vegetace. No, jasný, tady jasný, závisí jasný, na tom, jak jsou pilný rostliny. Jasně, pravda, jasně. Jardo? Mě překvapilo, že je to tak nepřekvapivý, že teda opravdu jako ty mikroorganismy jsou fakt limitovaný těma důležitýma živinama, že je opravdu vidět, že buď jedno nebo druhý. Já bych očekával, že tam budou hrát roli spíš nějaký jako mikroelementy prostě typu železa nebo tak, ale je vidět, že ne, že tohle prostě jsou jako fakt regulovaný tím žrádlem. Ale mě by zajímalo, co limituje tu druhou stranu. Jako tu biomasu nad tím, ty rostliny a tak dál, jo, jestli něco z toho, z těch mikroorganismů, nebo spíš to, co vyrobějí, tak limituje ten růst těch rostlin, anebo je to opravdu čistě jenom to světlo, ta energie z toho a to, co se děje pod zemí, ty rostliny v podstatě nezajímá. No. Ne, ty to hodně zajímá. Já se nejdřív vyjádřím k té limitaci, že byste předpokládal, že limitaci ostatníma jako prvkama, což tam asi je, ale jako z těch našich dat, co máme, tak se to neprokázalo. A navíc tohle, to jsou, co zkoumáme hlavně, jsou organické vrstvy půdy, které jsou nejdůležitější právě pro ty koloběhy, pro ty krátkodobý koloběhy, protože většina, 70% organické hmoty je prostě navršená v tom A horizontu a opadovým horizontu. V tom minerálu toho už je mnohem míň. A v tom minerálním horizontu většinou je dostatek železa, protože železa je všude kvanta, akorát, že je v oxidované formě a to rostliny i mikroorganismy se na ně šáhnou, protože oni dokážou chelatizovat a dokážou si to železo zpřístupnit, takže tam ta limitace jako nebude. A potom ty rostliny v podstatě samozřejmě potřebují
určitou teplotu, tedy určitou délku vegetační sezóny, určitý přísun světla a to a plus přísun živin. A na tom přísunu živin jsou závislí na mikroorganismech, protože jsou hodně závislí na tom, kolik organických hmoty se rozloží a kolik mikroorganismy navrátí zpátky do koloběhu. Protože kdyby rostliny byly závislí jenom na zvětrávání, tak prostě jsou vyhladovělí většinu života. Prostě to geologické zvětrávání je hodně pomalý. V podstatě v těch rozvinutých, samozřejmě teď nemluvím o prvotních sukcesních stádiích, kdy to všechno visí na tom, jako na tom minerálním substrátu, nebo většina visí na minerálním substrátu. Ale v těch rozvinutých ekosystémech opravdu tam je nutná úzká spolupráce rostlin a mikroorganismů. Oni z jedné strany si konkurují a v podstatě omezují svůj rozvoj, že si vymezí prostě mantinely a řeknou se tak, tady za to už nepůjdeš, to už je moje, to je Krakonošovo a to tam prostě to druhý, tam si využívej živiny. Takže jako v podstatě ta rostlina, já jsem teď mluvila o tom, že organismy berou organickou hmotu z opadu, ale pro jednoduchost jsem vypustila z toho, že strašně důležitý přísun dostupných organických látek pro mikroorganismy je z kořenů rostlin. Kořeny rostlin vylučují rozpustné organické látky, organické kyseliny, cukry, aminokyseliny ze svých kořenů a v okolí kořenů, říká se tomu rizosféra, tak tam je největší rozvoj mikrobiálních společenstev a v podstatě to jsou různé teorie, proč jako rostlina exuduje, nebo proč vypouští ty organické látky. Je prokázané, že to souvisí s intenzitou fotosyntézy, protože to máme naměřené pomocí stabilních izotopů, že když je pík fotosyntézy, tak se zpožděním několika hodin nastane pík, tedy pík, rychlej rozvoj aktivity mikrobních společenstev, protože rostlina jim tam posílá uhlík. Takže jedna taková antropocentrická teorie je, že rostlina si ty mikroorganismy živí, protože rostlina nedokáže nebo velice limitovaně dokáže uvolňovat enzymy, které by rozkládaly komplexnější organické látky na jednoduché sloučeniny, které ona přetransportuje do kořene. A mikroorganismus jí vlastně ty látky rozloží. To je princip vlastně symbiózy nebo princip mykorhýz. V podstatě rostlina, aby mohla mít mykorhýzy, musí investovat poměrně hodně organických látek, uhlíku, většinou jsou to cukry, které posílá té mykorhýzní houbě. Což jako je prokázaný, že rostlina, která má rozvinutý mykorhýzy, pomaleji roste, než rostlina, která ty mykorhýzy nemá. Protože ona musí investovat uhlík pro ty mykorhýzy. Ale ten rychlejší růst tím nemykorhýzní rostliny je jen dočasný, protože ta začne trpět nedostatkem živin, kdežto ta rostlina, která roste pomaleji, protože si živí tu mykorhýzy, tak vlastně potom má dostatek živin, protože ta houba dokáže uvolnit fosfor a dusík a navíc se dostane do mikroprostředí, kde je dostatek vody, tak ta nakonec jí i zlepšuje jako zásobovanost vodou. Takže v podstatě ono to je jako takovej dobrý trade-off nebo kompromis, že ta rostlina něco investuje pro houbu a ta houba jí za to dává živiny. Takže v tom ekosystému ta spolupráce rostliny a mikroorganismů jako je nezbytná a je docela úzká. Jinak, že jo, ono je to opravdu, potom se dostane člověk do takových jako složitostí. Že jo? No to je to vlastně, strašně to vlastně složitý. Je ta limitace, protože právě v těch tropech, že jo, těch živin je opravdu málo, takže by byly limitovaný, ale
oni s tím dokážou hospodařit, takže ta biomasa je velká, ale stejně tam nějaká limitace je, že? No. Když jsou prostě půdy, které jsou bohatší na fosfor, tak produkce je přece jenom větší a tak dále. To znamená, jako tam jsou všelijaký kolimitace a myslím si, že je to docela vlastně složitý, když na to přijde. No, jako kromě toho, že je to limitovaný vodou, což je taková věc, kterou jako člověk vidí. Ne, je to strašně složitý, no. Proto já s oblibou studentům říkám, že prostě studovat půdní biologii se podobá tak trochu alchymii. Protože jako my k něčemu dospějem, zjednodušíme si to tak, jak já jsem se v to snažila zjednodušit a jsem přesvědčená o tom, že to takhle funguje v laboratorních podmínkách, to máme prokázané, ale může se stát, že na úrovni toho ekosystému my to nenajdeme, protože tam je kolimitace mnoha dalšíma věcma a překreje se to. Tady svým způsobem to byla šťastná situace, že jsme se dostali do období, kdy nám kůrovec sežral stromy a nebyla ta... A ještě tam máte navíc v podstatě jenom jeden druh stromu, že jo? Což tak... No a navíc tam není limitace nedostatkem srážek, protože to jsou vlhký ekosystémy, takže ona to byl souběh událostí, ale v podstatě takovej ten koloběh lesa, jako ten funguje prostě nejen na Šumavě, to je teď už v podstatě obecně přijatý princip, který jenom naši lesáci v podstatě nepřijímali, protože během totality jsme byli uzavřeni a ta penetrace informací ze západu byla malá a tady se vlastně až donedávna v podstatě jako propagovala ta teorie, že se les dostane do určitého steady state a potom tam vydrží až do nekonečna v našich podmínkách středoevropských a jako ten koloběh, ta důležitost disturbancí se v podstatě neuznávala, proto taky bylo takové výhalo kolem Šumavy, protože lesníci říkali, no to je úplně špatně, protože disturbance v podstatě neřídí dynamiku rozvoje lesa ve středoevropských podmínkách. Ve středoevropských podmínkách ten les se dostane do určitého v podstatě ustáleného stavu a tak existuje prostě, dokud ho nepokácíme. Ne, tak jako v podstatě je to tak trochu, v podstatě souvisí to s rozvojem vědy, s rozvojem poznání, který sem se delší dobu nedostalo a na těch lesnických fakultách se to mělo ještě trochu větší zpoždění, než to mělo na přírodovědeckých fakultách a tím potom vznikl ten velký rozpor mezi přírodovědci a lesníky, ale dneska, když se na to podíváte, tak už i ty lesníci v podstatě jako uznávají, že ten systém disturbancí je pro ten rozvoj lesa důležitý a v podstatě dokonce se dá, jako, když to zase jako hodně zjednodušit, tak se dá říct, že to, že ten les jako je porušený, ten strom spadne, tak je to podobný orbě, de facto v agroekosystému, akorát to probíhá na mnohem delší časový škále, protože ten strom, když se vyvrátí, tak se dostane na povrch půda ze spodních minerálních vrstev, obohatí se o organickou hmotu, jako rozvine se tam bohatší mikrobiální život a urychlí se tam v podstatě tvorba půdy. Jako vznikne tam, to je v podstatě stejný princip, se používá teď jako při přirozený obnově půd po výsypkách, jak jsme o tom mluvili před přednáškou, že tam vzniknou valy v podstatě, které potom, kde se v té depresi hromadí organická hmota, udržuje vlhkost a akceleruje se tam aktivita půdních organismů a rozvoj půdy, tak jako něco podobného jsem už četla i jako o lesních půdách. Jenom, takže to je vlastně pole. Já tady jenom připomenu, že teď to, co jsi říkala o těch lesích, jako tady, že v těchto prostorách je taková jako už skoro banalita, ale na Šumavě furt jsou ještě ty cedule, kde je tvoje jméno, jako že jsi ten ne, hlavní škůdce. Uší od... Já jsem to tam ještě nedávno viděl, teda, ne, kde jste všude můj jmenovaný muž... explicitně, jako že největší škůdci Šumavy a prostě opravdu strůjci zkázy Šumavy prostě. Já jsem v čele. Na těch cedulích. Hele,
můj muž tam byl, tu měl kolegu z toho, z Kolína nad Rýnem, tak byli na výletě na Šumavě a tak mi asi před 14 dnema říkal, hele, už ti odstavili pomník. Ale ono těch cedulí bylo víc, to nebyla jenom. No. Na Bučině tedy už není. Já myslel tu, no, ale byla ještě jedna na Modravě. Já vím, na Bučině a na Modravě. No tak na Modravě určitě ještě je. Já jsem se chtěl zeptat, jestli ten váš úzký vztah, který jste ukazovala, jde interpretovat tak, že jsou vlastně jako společenstva, které jsou úzce specializované na určitý poměr živin, a jestli jste to sledovali, nějaké taxonomické složení, jak se mění, a jestli je to fakt jako takhle úzce a konvergentně se tam tvoří ty... Ta stejná společenstva. No, určitě jsou rozdílná společenstva. My jsme to měřili, ale ty data ještě nemáme vyhodnocený. To jako doktorant to teď vyhodnocuje. A jako určitě jsou různá společenstva, ale já bych se bála mluvit o úzkých specialistech v případě třeba bakterií. Protože ty bakterie jako prokaryota, ty si dokážou horizontálně předat informaci a jako dokážou se jako velice rychle jako adaptovat. Určitě tam specialisti budou, ale nemyslím si, že ty specialisti budou ovládat ten koloběh na tom úrovni, o které já jsem teď mluvila. Jako tam jedině ty specializace, ti jsou mikro, jako nitrifikátoři třeba. Ale ty nitrifikátoři, to je zase tak obrovská skupina organismů, když si vezmete, že ta nitrifikace jako je proces, kde vlastně musí amoniak být na nitrity, to dělá jedna skupina, potom vlastně nitrity na nitráty, to dělá další skupina, potom jsou vlastně archea, které dokážou v podstatě přeměnit amoniak, zoxidovat až úplně na nitráty, a je to poměrně bohatý. Jako tam ta cesta jako lepší než přes taxonomii, bych řekla, je přes proteomiku a definování enzymů, které jsou zodpovědné za tu určitou transformaci. Ale ty data k tomu, jako tak z tohohle dlouhodobého výzkumu nemáme, protože v tom roce 2008 prostě o tu proteomiku jsme ještě nezakopli. Tam máme sice DNA složený společenstev, ale určitě to je jiný, jako to už naznačuje ten různý poměr CQN, a navíc po té disturbanci tím, že přestane do kořenů proudit organické látky a rostlina přestane odebírat, tak tím trpí mikorhizní houby, který vymizí téměř, a ty jsou v lesních půdách velice důležitý. A určitě tam zmizí ta jako dizosférní mikroflora. Tak. Dobře, tak nejsou další dotazy, tak děkujeme a můžeme se...